Ty začal? No. No, teď právě. Tak. A ty nemusíš. Jo. Jo, tak já ještě zkusím. Na, jdi tam, ale no to tam. Zkus rohu. Ty se za to jednou dá. Po něm. Výborně, Marťa, výborně. Pojď. No, díš, jdeš si pro to. Zpátky mu dej. Na co? Vindo, to je malá domů, tohle. Dejme si útoční. Jdi tam už, ale. Tutej, ne. No, zápas se zajímá. Ne, dobré. Pořádně důrazně. Kuda. Otoč. Jo, to je Zařadte si na sebe. Rychle, ale Rindo do toho balónu, jdi tam. Já to klid pomalý kroky. Jdeš pravý, pravou obranu na vědek. Soukni se. Soukni se. Soukni se. Filipe. Ne, Davide, ale. Tak, tak, to je super. Dobře, Marťa, stále brek. Pojď, kupaj si. Zkus to je, zkus. Pojď, to je tvoje. Dobře, tvoje. Ne, prostě jenom je tam nakopnutý. Dobře. Ale to nejde. Ano, nepustě! Hraj! Tak druhá! No, já jsem si zastanej! Jak si to vůbec můžeš? Hej, Michale, blíž! Brank! Pojď za tím! Ano, nepuso! Dobře, Míšo, až tě střílej! Střílej! Výborně, Michale! Dobře. No, hezky. Dobře tady. Položím si Fio. Jdeme, ale balony. Máme tam Maroši pro tu rozhodávku. Ještě. Ještě. Nemá, tady, ne. Ano, ne, na prostřede. Máme. Marťa zde! Pojďte, Marťa! Paráda! Dobře! No! Konečně! Na expokusu! Krásná finta! Jdeme, hráče, pomůž tam, hráče! Tak. Máni, to prostě, víc do prostě. Dobrý, víc do prostě.